když jen ojedinělé, jak vidíte, a teploty celkem příznivé, do těch 19 stupňů Celsia. V odpoledních maximech v nížinách samozřejmě, takže odpolední maxima 15 až 19, v nížinách na horách to bude kolem 10 stupňů. A představte si, že se u nás ještě let, kde ležuje například Klínovec nebo Krkonoší, Špindl, například, pokud se tam vydáte, je to ještě možné, každopádně zítra na severu počítejte i na horách místy s dešťovými přeháňkami. Severozápadní zpravidla mírný. Pojďme se podívat taky na další dny. Například ve čtvrtek mnohem teplejší počasí, 22 až 25 stupňů Celsia. To je čtvrteční maximum, vlastně letní teploty. V pátek pak docela propad teplotní, přibývání oblačnosti, velká proměnlivá oblačnost a teploty kolem 15 stupňů. Tak to je počasí nejbližších dnů. Mějte se hezky. Dobré odpoledne. Se směješ? Každá bolest se dá překonat, když si popovídáme o našem datu. O jakém datu? O datu svatby, pokud v srdci cítíte lásku. Já jsem ještě neřekla ano. Ale neřekla si ne. Příběh osudů a vůle. Příběh vyšší, než si myslíte. 1001 noc.